Ahoj lidi, tady Skladon, já vás zvídám u vašeho videa a dneska si ukážeme, jak stáhnout originální DU recorder přes vlastně, že jo, ne Google Play, protože na Google Play, když si napíšete DU recorder, tak vám to většinou vyhledá nějaký úplně divný aplikace, který ani nefungují ve finále tak jako DU recorder, takže dneska si ukážeme, jak stáhnout DU recorder. Je to mnou ověřený, přísahám, nejsou tam žádný very, protože to je stáhlý originálně přes tu stránku vývojářů a funguje to tak jako ten, který byl na Google Play. Nevím, proč tam už není, asi ho nějak stáhli, ale jde to stáhnout jako APK normálně přes prohlížeč, takže teď se vrhneme do obrazovky a jdeme na to. Tak jo lidi, teď vám to ukážu přesně, jak jsem to dělal já. Já jsem teda napřečel na YouTube, jako já vím, zní to divně, ale tady si prostě vyhledáte na YouTube DU recorder a teď tady klikněte na ten kanál, který se vám zobrazí, což je tady přímo od DU recorder, je to od vývojářů kanál, takže se musíte něčeho bát, že by tam byl nějaký vir nebo něco. No a teď prostě klikněte na jakýkoliv video, prostě třeba tady stopněte, jděte do popisu videa a tady máme app download, tak to si klidněte na ten odkaz, tady website http.durecorder.com, na to teda klikněte. No a teď vás to hodí na stránku prostě přes YouTube Redirect, vás to hodí na samotné stránky DU recorder. Teď si tady kliknete na download Android version, jestli to tady vidíte, já vám to když tak zoomnu a nebo nějak prostě to označím, až to budu editovat. Já tam už teď klikat nebudu, protože já už to mám stažený a já to stahovat nechci znova, takže tak. No a počkej, tak když tak to nemůžu. A když na to kliknete, tak tady vlastně se vám udělá takhle, prostě můžete pojmenovat tu aplikaci a prostě si to uložíte do normálně downloadu. No a já to už dělat nebudu, vy dáte OK, pak to jenom stáhnete ten balíček a máte DU recorder. Tak jo, já doufám, že se vám video líbilo, jestli ano, tak určitě můžete zanechat like, budu rád za odběr, no a u dalšího takovýhle tutoriálu, čau!